Dobré, Teslův transformátor, spínáme. Nádherná plazma. A mě to pršká. A malý, ale výrazný výboj. Musíme vypnout. Vybijeme náboj, který v tom zůstal. A ještě? No, jsme vybitý. A teďka popis celé konstrukce, Filipe. Takže jako zdroj je použitý transformátor z mikrovlnky. Ten má na výstupu napětí 2,1 kV, potom je použitý jednoduchý zdvojovač napětí. Je tady jedna tlumivka, ta má jenom 15 W, je ze zářivky obyčejný na 230 V, takže hodně topí. Takže to vydrží jenom krátkodobý provoz. Potom je tady jiskřiště ze 2 šroubů. Vzdálenost mezi nimi je asi tak 0,8 mm. Počítal jsem si, že aby přeskočila jiskra, tak je potřeba napětí okolo 7 kV. Je tady kondens domácí výroby, je použitý PVC folie 0,1 mm tlustý, proto je na 2x. Kdyby v ní byla dírka a podobně, na to už jsem pár kondenzátorů zlikvidoval. Takže ty elektrikum je PVC folie a potom jako elektrody je použitý normální potravinářský alobal. Podle plochy alobalu a vzdálenosti těch elektrod jsem si spočítal, že kapacita bude 20 nanofaradů. Kondenzátorů jsem vyráběl víc, protože je potřeba dostat celý obvod, vlastně, aby rezonoval, protože poté, co přeskočí oblouk v jiskřišti, tak se tady ta cesta stane vodivá a pak je to normální LC obvod, to znamená, měl by obvod rezonovat na frekvenci něco okolo 600 kHz. Díky tomu teda na primárním vynětí je 600 kHz okolo kV, primár má 2, 3, 4, 5 závitů, sekundár má 550 závitů, je to vynutý drátem 0,25 mm a mělo by tam vznikat vysoký napětí o vysoké frekvenci. Bylo vidět teda, jak to je z konce drátu prší jiskry. Když by byl ten obvod správně vyladěný, tak ty jiskry by měly dosahovat 15 cm.